Ahoj, vítejte pod Víkem. Dneska tu mám krabičku od vydavatelství Altar. No a tak se mrkneme na to, co se dá ještě u Altaru objednat. Tak, v balíčku kartonu máme ještě balíček novin. No a pak už tu máme rozšíření pro talismán. Jak vidíme, jedná se o nové opravené vydání. Rozšíření jeskyně. Jedná se o rozšíření pro druhou edici talismanu, kterou u nás vydalo vydavatelství Altar. Tak se mrkneme na to, co toto nové staré rozšíření přináší. Máme tu pravidla, která nám budou objasňovat nové přidané karty a další obsah. Takže jak zapojíme jeskyně do standardní hry. No a máme tu platíčko s kartami. Tak tohle to jsou karty, nejsou nastříhané, jsou jen tak jako předražené na natrhání. A vidíme, že tu máme většinu karet jeskyní a pak pár karet setkání, která už byla i v té základní hře. No a v setkání nalezneme dveře do jeskyně a právě bonusové události, zavřený obchod a zákaz vycházení. V tuto dobu trošku tematické karty. No a další karty, tak to už jsou pak karty jeskyní. Tudíž na co všechno můžeme v takové jeskyni narazit. Další, co tu máme, tak jsou karty postav. Jak karty, tak i figurky. Takové standees, které budeme dávat do stojánků, které máme v základní hře. No a karty postav, tak ty už obsahují nějaké jejich zvláštní schopnosti. Máme tu například inkvizitora, saracéna, špiona, korzára, dobrodruha, stopaře, zulu, driádu, temného elfa a další. Takže opět takové platíčko, které si můžete natrhat, ale lepší bude nastříhat, abyste si dané karty nepotrhali, proto vám to teďka nebudu ani tady trhat, abyste se podívali, jak vypadají jednotlivé kartičky, protože bych to ještě potrhal, lepší bude vzít nůžky a pěkně to nastříhat. No a máme tu i nový plán, nebo spíš takový rozšiřující plán jeskyní. Když si volitelně můžeme vybrat, že právě vstoupíme do jeskyně, kterou následně můžeme procházet až do pokladnice. Kdy v podstatě, pokud budeme hrát s rozšířením jeskyně, tak není to, že bychom nahradili základní herní plán tímto, ale dáme si ho na stůl poblíž a stejně tak využijeme i základní plán z talismanu. Tak, tady si můžeme porovnat velikosti, že jeskyně jsou v podstatě poloviční. No a to už je vše, co najdete v krabice hry rozšíření talismanů jeskyně. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod Víkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!